Dobrý den, přeji všem příznivcům prodávání a nakupování nemovitostí bez realitní kanceláře. Bezerka se dnes krátce vyjádří k návrhu Ministerstva financí, které počítá od příštího roku se změnou poplatníka daně z nabytí nemovitosti. Tato 4% daň by totiž od roku 2016 měla jít za kupujícím. O tom je návrh novely, který míří k připomínkám do Senátu. Proč je navržena tato úprava, na níž jsme nějakou dobu už připravováni změnou názvu z původní daně z převodu na současnou daň z nabytí a na co to může mít vliv? Důvod pro tuto změnu může být tento. Pokud dnes majitel prodá nemovitost a následně 4% daň neuhradí, je těžké ji vymáhat. Kupující je sice ručitelem, ale komplikace s tím spojené jsou pro úředníky asi velké. Pokud bude ze zákona plátcem kupující a pokud daně nezaplatí, bude vymožení daně efektivnější. Poplatník bude totiž na rozdíl od prodávajícího vlastníkem minimálně této jedné právě koupené nemovitosti. Odborníci z realitních kanceláří se v souvislosti s tím obávají dvou věcí. Tato změna prý může stížit situaci kupujícím, kteří si berou na koupi nemovitosti 85 až 100% úvěr. Na koupi dostanou skoro všechny peníze od banky a na zaplacení daně nebudou mít. No, jsou-li v reálu takový kupující, pak dobře jim tak. Takový nákup nemovitosti, kdy si téměř na všechno půjčím a ze svého nemám na daň, je projev finančního šílenství. Rozumní kupující, kteří si berou takto vysoký úvěr, to dělají, protože šetří vlastní prostředky na předělání nemovitosti k obrazu svému. Pro ně by neměl být až takový problém vzít z nich peníze na zaplacení daně z nabytí. Zvláště když zaplacení daně zůstane otázkou dohody mezi nimi a prodávající stranou. A to je druhá obava realitních expertů. Prý to zkomplikuje vyjednávání o ceně. Nemyslím si to. Pokud ho nebudou komplikovat svými radami zprostředkovatelé, pak je to jako vše otázka dohody mezi normálními lidmi. Bude důležité o tom hned od začátku mluvit. I dnes nakonec jdou prostředky na daň z nabytí de facto z peněz kupce. Kupující totiž obvykle tuto částku dává do úschovy notáři nebo advokátovi a ten ji následně posílá správci daně. Tak to může fungovat i dál, jen s tím rozdílem, že poplatníkem ze zákona nebude prodávající, ale kupující. Vše je zatím ve fázi návrhu, takže nechme se překvapit, jak to nakonec bude a prodávejme a nakupujme nemovitosti bez RK, teď na jaře s obzvlášť dobrou náladou.